Jirka, ty má mrkve. No, mám, no. Jirko, dáš mi mrkvi, to tady co tady máš. Chmílou. Jakou pořádnou zdravou. Zdravou? Tak? Jaká líná banda. Bandalíza. Ty líza, šveru. Bandalíza. Bandalíza. Já taky nesnáším. Já po tobě hodím ten rybí, Jirko, nech toho. Já to řeknu Michalovi. Kde jsem ta miska? Tak mu to pak pošlem. Ne, nepošlem.